součástí klubu, není to, že nám někdo něco diktuje, jsme součástí klubu, je na nás, abychom v tom klubu byli aktivními hráči, tak jako jsou například Poláci, jo, ale i malí Lucemburšťané, kteří už dvakrát měli vlastně předsedu Komise Evropské unie. Takže je čistě na nás to, že nemáme lidi zastoupené na velkých, na vysokých postech v Evropské unii, a ani ne ve Světové bance a v Mezinárodním měnovém fondu. Takže jestliže změníme se z toho pasivního hráče, který si pořád jen stěžuje, místo toho, aby říkal, jsem součástí toho, co se zde tvoří, já jsem za to spolu zodpovědný, tak samozřejmě budeme na tom mnohem lépe, jak my budeme aktivní, protože vlastně budeme vytvářet evropskou hospodářskou a i celkovou politiku. Máme se o co opřít? Kde je ta naše síla, o kterou bychom se mohli opřít ve chvíli, kdy chceme vyjednávat? No podívejte se, jsme středně velkou zemí, nejsme malou zemí. Jo? Jsme jako Švédsko, co se týče obyvatelstva, takže není důvodu, proč bychom neměli mít stejný vliv jako Švédové. Jsme dokonce víc centrálně umístěni. A je na nás, abychom vyslali své nejlepší lidi právě do těch vyjednávacích struktur, no, aby vláda měla celkem jasnou strategii, co chce docílit, a aby naše diplomacie vyvinula úsilí najít spoluhráče, vytvořit koalice a tak dále.